Není mi jedno, že schopnost přiznat chybu se z politiky vytratila. Já jsem se stal vojákem, abych mohl sloužit téhle zemi. A tehdy jsem udělal chybu a vstoupil do komunistické strany. Byl jsem mladý a měl jsem sen stát se výsadkářem. Jsem opravdu rád, že jsem dostal šanci tu chybu napravit a doma i v NATO přispěl k tomu, že jsme pevně zakotvení v demokratickém světě, který si váží svobody a umí si ji ubránit. Chci, aby to tak zůstalo a udělám pro to maximum.